Potkal jsem se s Jakubem Hennem z Nesnězena. Ta jejich aktivita je neskutečná. Začali jako studenti na Facebooku. Dneska zachraňují jídlo z restaurací, kaváren, cukráren, ale i hotelů a supermarketů ve čtyřech zemích. Tak dneska jsme se vydali do Jihlavy, kde jsme se rozhodli vyzkoušet ty nejlepší balíčky, které jsme našli na Nesnězeno. Pro ty z vás, kdo neznají Nesnězeno, je to vlastně aplikace, která zachraňuje jídlo. Vy to tam můžete koupit, že se to nevyhodí a ušetříte penízky. Je to jednoduchá mobilní aplikace, my bojujeme proti plýtvání jídlem a funguje to jednoduše. Ten podnik k nám do apky nahraje slavněný balíček. Náš uživatel si ho v aplikaci najde, zakoupí a vyzvedne si ho potom přímo v tom obchodě. Jako první balíček vyzkoušíme obědové menu a polévku z Baobab Bistro. Je to úplně čerstvý, je to dobrý. Balíček číslo 2, unboxing. Stálo to na Nesnězenou 100, vodní cena jsou 10. Kdo je vlastně váš zákazník? A teďka myslím na té straně toho, kdo potřebuje to nevydané, neprodané jídlo udat. Je to jakákoliv restaurace, pekárna, cukrárna, obchod s jídlem. Je to kdokoliv, kdo prodává jídlo a nějakému zbývá. Takže typicky pekárna většinou funguje tím způsobem, že nemůže hodinu před zavíračkou už mít třeba jenom čtvrtinu sortimentu, takže oni pořád dopíkají ty věci, doplňují a tím pádem po zavíračce tam většinou bývá poměrně velký waste. A my to umíme vyřešit, tady tento problém. Věděli jste, že třetina jídla na celém světě se vyhodí? Mimochodem tohle může za 10% veškerých vyprodukovaných skleníkových plynů. Nesnězeno za těch 5 let, co existuje, zachránilo téměř 3 miliony balíčků jídla. A to je úžasný. Ve chvíli, kdy jsem začal dělat tenhle seriál Moje udržitelnost s komerčkou, jsem věděl, že právě o Nesnězeno jeden díl musí být. Jak vás to celé jako napadlo? Kdy přišla ta chvíle říct si, hele, pojďme vyřešit tenhle problém, protože to problém jako je. Mě to napadlo na přelomu roku 2018-2019 a moje vlastně spoluzakladatelka Míša tak viděla podobnou mobilní aplikaci v zahraničí, ve Francii. A když jsme udělali nějaký jako research, tak jsme zjistili, že na českém trhu žádný podobný projekt není, čemuž jsme se docela divili. A hned jsme se do toho pustili a sami jsme si to vytvořili. Během počátku Nesnězena, někdy během roku 2019, tak jsme se tehdy přihlásili do soutěže Nastartujte se od Komerční banky, která vlastně podporuje začínající mladé firmy. A pořád do dneska trvá. A vlastně jsme tu soutěž tehdy vyhráli a odnesli jsme si tehdy, myslím, 200 000 korun, které nám tehdy dost pomohly v rozjezdu těch našich aktivit. Takže super. Výborný, to je 10 z 10. Náš typický uživatel, tak jsou to hodně mladí lidi, že jo? Je to mobilní apka, platí se kartou, zároveň je tam hodně intenzivní to téma té udržitelnosti a troufnu si říct, že ta udržitelnost je spíš jako populární téma pro mladší generaci, než pro starší. Jak moc je tenhle aspekt pro ně používat Nesnězeno jako aplikaci, nejenom proto, aby ušetřili, ale jestli vy i sami cítíte, že to dělají právě proto, že tomu dávají i ten dobrý jako smysl? Určitě ano. Nebyli jsme si tím vždycky jistí, tak jsme to několikrát měřili, aby jsme jako věděli. Dá se to změřit? No, tak různými jako dotazníky, marketingovými a podobně, protože jsme chtěli vědět, jako, co je to největší value proposition pro ty naše uživatele, jestli právě jdou po té ceně a je to takový jako, řekněme, slevomatový směr, a nebo jestli je pro ně důležitá ta udržitelnost. A ta udržitelnost vyšla jako na prvním místě. Například tenhle rybíz vyrostl na keři, který musel někdo zalít, sklidit a dovést až k nám na talíř. A celý tenhle proces má svůj značný podíl na vypouštění skleníkových plynů. To druhý value proposition toho, že ten člověk ušetří těch 50%, tak jako nezaostávalo nějak moc daleko za tím aspektem té udržitelnosti. Takže pro mě se tam jako propojují tady ty dva faktory, že je super, že můžu ušetřit 50% na jídle a zároveň pomoct proti plýtvání. To je skvělý. Asi jeden z nejlepších balíčků, co jsem zatím měla. Člověk nikdy neví, co dostane, hlavně to zachrání před vyhozením, nemusím vařit prostě, super úplně. Jak vlastně funguje takový to samotný vyhledávání? Je to, řekněme, volný trh, respektive funguje to tím způsobem, že když si otevřete apku Nesnězeno, tak podle vaší lokality se vám zobrazí nejbližší nabídka, nejbližší podniky, které nabízí balíčky,
ale nově tam máme vlastně i nějaké jako takové třídění, a to je, že podle recenzí asi, takže podle oblíbenosti, ale nemáme žádný takový ty placené topování nebo něco takového. I tu pozornost třeba, jasně. Ale vlastně i ta lokace dává význam k tomu, že ten zákazník nebo klient si to vyzvedává sám. To je vlastně další value proposition pro toho partnera, že my dovedeme fyzicky toho zákazníka do toho obchodu, toho partnera. To je pravda, a on zároveň pozná ten podnik a třeba se někdy vrátí za plnou cenu. Přesně tak. To je moudrý. A jaký máte další plány? Vy rostete neskutečně a já k tomu jako já smekám. Děkuju. A máme velký plány. Plánujeme i nadále ještě rychleji růst. Minulý měsíc se nám podařilo nabrat nebo rozšířit spolupráci s Penny z 50 na 200 poboček. Wow. A tím jsme se rozrostli i do několika nových měst. Mm-hmm. A jenom teď už během léta tak se chystáme expandovat do Liberce, do Hradce, do Pardubic a postupně vlastně v průběhu dalších měsíců i do všech ostatních českých měst postupně. Jasně. Takže co teďka lidi můžou udělat, ať už jsou na té partnerské nebo klientské straně? Partneři se můžou zaregistrovat u nás na webu nesnězeno.eco a nebo nám zavolat na naši partnerskou linku a uživatelé si můžou stáhnout aplikaci na App Store nebo Google Play. A podívat se, co je nejblíž, nebo objednat se třeba nějaký balíček, třeba už za hodinu. Třeba.